to prostě musí být, tak jsme si pozvali speciální hosta. Vy z vás, kteří tady byli vlastně před 3 lety, možná pamatujete, jak tady byl takový řadový běžný řeholník, který se jmenoval Aleš Křtitel. No a to byl takový potulný mnich, který vlastně jezdil takhle po kulturních sálech, divadlech a klubech a křtil za úplatu, za nemalou úplatu křtil jako kazety, desky, vinily, děti, cokoliv prostě jste mu dali, tak pokřtil. No ale on povýšil, nevím, jak se teda jako podařilo, že za 3 roky se z ní stalo takové zvíře. A dokonce si změnil jméno, už to není Aleš Křtitel, ale jmenuje se Alessandro de Michelier. A my jsme si říkali, že máme myšketýry, takže by se nám Michelier hodil, že jo. A jak víte, tak Richelieu byl kardinál, tak jsme si pozvali na náš křest svatého otce, jako nižšího svatého otce, kardinála Alessandra de Michelier. Potesk, přátelé, pro pana kardinála. Dobrý večer. Dobrý večer, kardinále. Vítáme vás v městě Slaný. Já vám děkuji za pozvání. Proč jste přinesl ty 3 kordy? To je otázka na tělo, na mé tělo. A já vám na ně odpovím. Nebylo řečeno, že v Čechách se muzika dělá tak více, méně, spíš méně, právě pouze na 3 akordy. Tak já jsem šel v domění, že... Akordy! Vy jste myslel 1, 2, 3? Tak. Akordy. Ne, ale já jsem myslel, že se dělá na 3 akordy, jako. Tak to potom došlo k nedorozumění. Co budeme dělat s těmi kordy, kardinále? Když už tu jsou, co kdybychom s nimi pokřtili vaše nové CD? Chcete sekat nebo píchat? Akordy, jak já dělám? Barokní šerb. Kord je vodná zbraň a jste nebezpečný s tím tady na mě. Budeme mluvit latinsky. Kardinále, co budeme dělat s těmi kordy? Nechte to na mě. Dobře. Holky, opatrně. To je jednoruční kord. Přátelé, já bych ještě dovolil představit tady, teda dovolil bych si představit pobočníka. To je kardinál Láska, který nám vlastně křtil včera ve vagónu, ale právě, že kardinál Láska žije takový polosvětský život, takže on někdy chodí oblečený jako svatý muž, on skutečně je svatý muž, ale občas se oblékne takhle výstředně, byť je to, byť má celibát samozřejmě, to se málo ví, že má celibát a... Tady máte ty chlebíčky. Děkujeme pobočníkovi kardinálu Láskovi. No tak kdo se ujme toho obřadu? Co třeba pan Jiří? Pan Jiří to se málo ví, že pan Jiří totiž velice dobře drží. Není to škoda lít to přímo na to CDčko, kardinále. Není to škoda lét to na to CD. Není. Aby na to viděli lidi, tak přátelé, já tu mám se nebojím říkat, proběhne křest. To, co dělají vlastně naše zpěvačky, tak to dělali 3 mušketýři. Naopak komentuj to. Já to tedy budu říkat takto, aby byl kardinál spokojený. V tom hrnečku je svěcená voda. Já bych do toho ještě vstoupil. Než to proběhne. Tak já vlastně tím hrnečkem jsem chtěl demonstrovat, že církev není jako zase až tak úplně špatná, že je stále skromnější a skromnější, protože já jsem třeba ještě před 10 minutami z toho pil kafe a
Pak jsem si chvilku dal křtít vodu, tady, co tady máte, jsem si dal do takový křtitelný malý. Vykřtil jsem si vodu, abych mohl tady křtít, takže není to kafe, ale to skutečně pravá slánská křtěná. Já rozdíl, kdyby někdo z vás měl zájem po koncertě, chtěl jako si odnést třeba na Vánoce svěcenou vodu nebo cokoliv pokřtít, tak můžete využít tady Alessandra de Micheli, Micheliho, jeho tady chvíli bude, tak vám pokřtí, požehná. Cokoliv. Já si sebou vozím takovou malou křtící krabičku, to je dobře, pojďme pokřtít. To je kamenná láska, on je takový polosvětský. Ta polosvětský, ne jako světský, jako jo, ale... Tak, je to slavnostní obřad, tak zachovíme důstojnost. Doporučení, abyste si nevinuli ten buklet, aby vám nenamokl, protože je tam vytvořen takový krásný zpěvníček a všechny písničky v tom CDčku si můžete zpívat s kytarovými akordy. Ano. Děkujeme, kardinále, že jste nám pokřtil naše CDčko. Ráda se stalo, ať se daří CDčku i vám. Děkujeme. Potřebujeme pana kardinála. Alessandro de Michelier.